buzerant. Vole. Jak tady to do píči může projít skrz technickou, ty vole? Proč couváš, ty vole? To by mě zajímalo do píči, proč couváš? Ty ani nevíš, že couváš, vole. Fakt. Počkej, tady to je kruháč, jo. To si děláš kozy. Ne. Haha, do píči. M55, vole! Opět bez blinkru, ty vole! A ještě letí jak kreten, hele! Vole!